Čaues, mňaues, vítá vás Maxifil.cz. Jo, takže nazdar. Jsem teda šťastný, jak si můžete všimnout, ale ne protože točím, ale protože už konečně zase jsem trochu spojený se světem. Určitě si můžete všimnout, že jsem miliony let nic netočil. Sakra, Facebooku, já tě vypnu. Miliony let jsem nic netočil. A není to proto, že bych se na to vykašlal, ale prostě nebyla nálada ani z mé strany, ani z Raidové. No a zrovna, když já jsem chytl tu náladu a když něco konečně točím, no tak zase samozřejmě Raid musí onemocnět. Jo, jasně. Takže je to zase na mě a točím já. Dlouho jsem přemítal, co budu točit, opravdu dlouho. No a nakonec jsem se rozhodl pro tady tu slátaninu. Točí to miliony lidí, ale já prostě lepší nápad neměl. Multiplayer jsem točit nemohl, protože když jsem hledal někoho, kdo by hrál se mnou, tak jsem nikoho nenašel a já nebudu jak debil obíhat úplně každýho, takže nic. Pak jsem vybíral něco ze svých her, nějakou realtimeovku, protože realtimeovky byly vždycky moje, ale taky jsem si nic nevybral. No tak jsem se posral a vybral jsem si tady to. Bude to trošku necenzurované, protože mám za sebou pekelný den, ale to nevadí. Jinak jsem teda celkem v pohodě, protože už konečně točím. Původně jsem chtěl teda natočit s Raidem nějaké úvodní video, ale pak jsem si řekl, že to už by bylo vážně moc, protože na našem kanálu jsou 2 nebo 3 informačky a z toho pouze jedno video a to je můj pojebaný tutoriál, nic jiného. Takže jediné, co teďka v blízké době očekáváte, je tady ten leposranej Happy Wheel Let's Play. Také musím poděkovat Jorovi, nebo jak mu mám říkat, Camp.cz. Prostě Jarek Rábek, tomu taky musím poděkovat, protože díky němu točím, protože mě ukázal, jak to udělám, mě k tomu dohnal, mě skopal. No tak já teda točím, jo, já začnu, takže já jsem tohle teda skoro nikdy ještě nehrál a bude se mi to asi lagovat, já vypnu tady, tak. Epic Killing Fails, zkusíme. Počkat, za koho všichni hrajou? Za cyklistu, že jo? Ale já nebudu hrát za cyklistu, já vezmu Negra. Negře! Co to je? Negře, jdeme na to! Pojď Negře! Negře, dělej, načítej se! Sakra, kolik tam máme FPSek? Proč mi tady neukazují se FPSka? Táňa píše. Jdi někam, Táňo. Hej. Negře, dělej, Negře, hrajem, jedeme. Negr za strany. Do prdele. Já nejsem rasista, pardon, já to... víte, pro někoho je negr člověk s černou pletí, ale pro mě samozřejmě není negr černoch. Já když řeknu negr, tak myslím člověka na sekačce. Takže žádné rasistické poznámky nemám, to se nebojte. To sakra, Happy Wheels, jedeme. Ne, sakra, ono se to pak vyplnilo. Mě někdo totiž říkal, že tohle video bude failové video. A ono tomu fakt je? Wow. No budíš. Takže... Kurva,